Tak jo, tak se do toho pustíme. Jak jsem říkal, tak kryptofilantropie roste v bear marketu, takže bych vám o tom chtěl rychle něco povědět. Nejdřív teda asi bych se měl představit, když už tady jsem, tak já jsem, normálně mám v občance Jakub, ale všude mě najdete jako Jacob, spousta lidí mi říká Jacob, takže tak mě najdete všude. A vlastně jsem z prostředí designu, jako z produktového designu a z nějakých jako technologických inovací, což znamená, že hodně vlastně přemýšlím nad tím, jak nějaký technologický a sociální trendy se někde protínají a jaký služby, potažmo produkty, vlastně můžou vytvářet něco hodnotného v tom průniku. A tímhle jsem vlastně přišel i k blockchainu, už je to nějakou řadu let, a to, co mě vlastně na tom krypto a blockchainu pořád baví nejvíc, je taková ta vůle lidí a vlastně potenciál celý tý, nejenom technologie, ale i toho přemýšlení kolem toho, jak vlastně udělat společnost nějakým způsobem spravedlivější a tlačitý tím správným směrem. A vlastně to je i důvod, proč ten jakoby dobročinný svět a takový ten svět jako řešení těch jako lidských nespravedlností mi byl vždycky blízký. A ty dva světy se zdají někdy trošku jako vzdálený, ale já bych vám chtěl jako ukázat dneska, proč vlastně nejsou. V tom neziskovém světě samozřejmě jako ty technologie se adaptují relativně pomalu, i když v současné době je nějaký trend takový té digitalizace i v tom dárcovství. Jsou různý jako pluginy zajímavé a takový způsoby, jak vlastně takovou tou každodenní činností udělat trošku toho dobra. No v tom kryptu, že jo, to známe, to je ten náš svět, který je takový mnohem rychlejší, divočejší a je tam vlastně spoustu příležitostí, jak jako rychle vydělat, ale i přijít o peníze. No ale my si to vlastně děláme dneska takový hezký a pobavíme se o tom nejhezčím způsobu, jak přijít o krypto, a to je právě to dárcovství. Tady mám poznámky, abych na nic nezapomněl, tak nejdřív jsem se chtěl zeptat, jestli někdo z vás někdy daroval v kryptu. Ne? Nikdo? Jo, někdo tady je, přeci jenom, super, překvapivě. A jo, tak super, tak vlastně proč vůbec darovat? Zná někdo tady hnutí Effective Altruism, nebo slyšeli jste už někdy o efektivním altruismu? Někdo? Ne. Zajímavý, to je dost zajímavý hnutí, pro mě třeba osobně bylo celkem vlivný, a je to vlastně nějaký trochu vědečtější přístup k tomu, jak teda dělat to dobro těma našima finančníma prostředkama, a vlastně je to takový ten, je to nějaký nástroj na to, aby jsme byli schopni dělat ty rozhodnutí, kam třeba přispět těma našima prostředkama, a dívat se na to trochu na základě nějakých jako důkazů o tom využití a o tom jako impactu jako takovým. A vlastně to je hnutí, který říká, že každý z nás může zachraňovat životy v podstatě z pohodlí našeho domova, a to je právě tím, že občas na něco přispějeme částkou, která v našich životech vlastně neudělá absolutně žádný rozdíl, ale v životě někoho jiného, které je třeba na druhém konci světa, a to doslova může zachraňovat životy. Jestli to neznáte, doporučuji se na to podívat. Je to fakt takový jako zajímavý smýšlení o tomhle. A je to i nějaký způsob, jak vlastně kvantifikovat, kolik toho v uvozovkách dobra můžete udělat tím svým nějakým příspěvkem. No. Jo, tady tím to posouvám, pardon. Tak teď se pojďme ale podívat na to dárcovství v kryptu. Jak teda už jste z názvu téhle přednášky asi pochytili, tak krypto je nejrychlejší rostoucí způsob dárcovství, což možná není až tak překvapivý, protože těch způsobů dárcovství, respektive nových způsobů dárcovství, asi až tolik není, a krypto přece jenom roste, že jo.
Největší boom samozřejmě to zaznamenalo v bear marketu, kdy vlastně ten nárůst toho darovaného krypta byl 16-násobnej, což je, si myslím, jako i na bull market jako dost velký skok. Potom samozřejmě, tohle všechno bylo ještě jako před Ukrajinou, takže vlastně i tím je to zajímavý. Samozřejmě jakoby někdy koncem roku 2001, začátkem roku 2002 ta euforie a vlastně ten trh nejenom v kryptu, ale obecně jako v ekonomii, že začaly věci trošku vypadat hůř. No ale i přesto za první čtvrtletí roku 2002 se vybrala jakoby podobná částka a to je jenom pro Ukrajinu. To znamená, že vlastně ten trend se potvrdil i přes nějaký úpadek trhu. Vlastně dneska už máme i čísla vlastně z celého roku, takže vlastně když to takhle srovnáme, tak i v bear marketu, kde vlastně ceny spadly, já nevím, na polovinu, ještě níž možná, tak ta kryptofilantropie se i přesto všechno vlastně zdvojnásobila. Samozřejmě spoustu toho putovalo na Ukrajinu, takže to bylo taky jako katalyzátor tohodle. Zajímavý taky je, že průměrný dar v kryptu je mnohem vyšší než ve fiatu. Teďka podíváme se na ty čísla, ale já jsem první, kdo vám vlastně řekne, že je potřeba brát ty čísla trochu s rezervou. Protože když se na to podíváme nějakým selským rozumem, tak vidíme, že jako průměrný dar 10 000 dolarů asi není úplně jako normální, že by někdo daroval tolik. Jsou to vlastně čísla od organizace The Giving Block, která je asi takový největší vlastně hráč tady v tom zprostředkovávání kryptodarů. A proplulo skrz ně pár jako extrémně velkých darů, taky to poukazuje na to, že vlastně těch dárců pořád není tolik a že jsou to spíš takový ty, jako co vydělali to hodně v tom kryptu. Ale zase, když to srovnáme s fiatem, tak průměrný dár je nějakých 128 dolarů, což je, že jo, ten rozdíl je prostě diametrální. No, tady, jak zmiňovala Terka, tak zajímavý taky je, že Bitcoin, přestože je to vlastně největší měna pořád co do market capu, není nejvíc darovanou měnou. V tomhle vlastně ta komunita jako Ethereum může být trochu víc na sebe hrdá, bych řekl. A zajímavá věc taky je, že oproti předchozím letem v minulém roce stablecoin, konkrétně USDC, se používá nejvíc, ale stablecoiny obecně vlastně byly mnohem víc darovaný než v předchozích letech. Asi je to taky tím, že máme bear market a víc lidí prostě drží stablecoiny. No, tak to jsme se podívali na nějaký globální čísla, ale teď, když já vlastně mluvím s těma neziskovkama a snažím se prostě nějakým vysvětlit, prostě, proč si myslím, že je dobrý tomu kryptu věnovat pozornost, tak bych taky chtěl říct, že to nejsou jenom nějaký čísla tamhle někde v Americe, ve světě, ale že u nás v Česku si myslím, že to taky pořád dává smysl tomu věnovat pozornost. A proč? Jednak protože jako Češi nejsme vůbec lakomej národ. V podstatě kdykoliv v lednu, kterýkoliv leden, najdete nějaký takovýhle článek. Prostě tady je, že opět rekordní štědrost, navzdory krizi Češi na charitě nešetří. To je fajn. Myslím, že v roce 2021 jsme dokonce byli země, kde dárcovství nejvíc vzrostlo za ten rok. Bylo to o 29%, což si myslím, že je jako super. No, když to vztáhneme na to krypto, tak asi 8 až 10% je takový to číslo, co většinou najdete. Čechů investovalo do krypta, nebo s tím mají nějakou zkušenost. Samozřejmě můžeme polemizovat o tom, jako kolik z nich to má jenom na Revolutu, ale to je jiná diskuze. Ale co je vlastně další taková jako unikátní věc, tady u nás je, že na to, jak jsme
nevelká země, řekněme, tady máme vlastně spoustu firem, které v tom, co dělají, tady v tom světě blockchainu, jsou vlastně na těch špičkách, že jo? Máme tady Satoshi Lab, samozřejmě, že jo, vám nemusím vysvětlovat, co ty firmy dělají, ale znamená to vlastně, že tady jsou firmy, které v tom kryptu vydělávají, třeba i platí svým lidem v kryptu. A to vlastně všechno přispívá k tomu, že ty lidi jako mají někdy chuť to krypto utrácet jako spíš než fiat. A tomu taky nasvědčuje, že krypto, že Alza třeba v roce 2021 prodala věci za 200 milionů, které byly zaplacené kryptem. Samozřejmě zase jako v tom jejich obratu je to třeba 0,5%, ale pořád je to 200 milionů korun. Tak, jaký jsou nějaké výhody nebo potenciální výhody toho darování v kryptu? Samozřejmě jsou to ty mezinárodní dary. Tohle se hrozně jako ukázalo jako velká výhoda v případě Ukrajiny. Myslím, že to je příběh, který asi snad většina z vás zná. Ale tohle je vlastně tweet z 26. února minulého roku, jestli se nepletu, tak vlastně ta invaze byla 23. nebo tak, takže vlastně ta ukrajinská vláda hrozně rychle zareagovala a vlastně v době, kdy nikdo nevěděl jako ani kam to poslat, že když ta jejich národní banka, co s ní hřivna vlastně úplně se propadla, tak jaký je lepší způsob, jak tam rychle dostat nějaké prostředky a být schopný jim pomoct? Bylo krypto. Vybrali, jak jsem už ukazoval předtím, hrozně rychle, vlastně desítky milionů. Vitalik dokonce označil tohle za jedno z pěti takových největších vítězství pro krypto v roce 2022 a právě poukazuje na to, že to krypto fungovalo vlastně ve chvíli, kdy vlastně nefungovalo nic jiného a pro spoustu lidí to opravdu byla jako spása. No, druhá věc jsou daně, což je takový jako s otazníkem. Tamhle sedí mimochodem Simona Pacáková, což je tady přední odbornice na neziskovky a na krypto, takže když budu říkat něco správně, tak teda když budu říkat něco špatně, tak doufám, že mě opraví. Ale je to vlastně tak, že už z toho uživatelského pohledu, že jo, spousta lidí vydělalo spoustu peněz v kryptu a někteří by se o ně chtěli podělit, ale samozřejmě mnohem pohodlnější to někam poslat, tak jak jsme zvyklí prostě to používat normálně, že jo, v tom našem blockchainovém světě, než to jako prodávat a danit, jestli, že jo, záleží, jak moc jste si vzali příklad tady z předchozí přednášky. Ale samozřejmě jako mnohem jednodušší to poslat v kryptu. Ta neziskovka pak s tím může dál nějak pracovat, je to tam trošku složitější, já se do toho nebudu pouštět, abych právě jako neříkal nějaký nesmysly. Ale minimálně pro toho darujícího jsou tam nějaké výhody, co do toho pohodlí i co do těch daní potenciálně. A možnost anonymity, záměrně tam je napsáno možnost a ne anonymita, protože zase tam jsou nějaká legislativa kolem toho, jako kdy ty dary můžou a nemůžou být anonymní, vlastně kdy ta neziskovka jak moc musí koumat jakoby identitu a původ těch peněz. Ale vlastně v takovém dotazníku nebo v takovém jako výzkumu, co jsme prováděli, tam bylo jako několik možností, co vlastně lidi oceňují nebo co by chtěli od nějaké platformy, která zprostředká jako kryptodary. A anonymita je věc, kterou zaškrtlo nejvíc lidí. To znamená, že pokud opravdu někdo chce darovat anonymně, tak v dnešní době, pokud nechcete cpat tamhle někde jako do kasiček drobný, tak vlastně krypto je asi jediný takový smysluplný způsob. No, ale ta anonymita vlastně může mít takový trošku jiný význam v tom, řekněme, jakoby víc krypto nativním světě. A vlastně já bych se chtěl trochu tady podívat na to, kam si myslím, že by se tohle jako dárcovství, vlastně nejenom to dárcovství, mohlo ubírat. A
tady zase, když se podíváme na ten příklad Ukrajiny, tak za některé ty organizace, kam jste mohli vlastně přispívat kryptem, ať už to bylo Ukraine DAO, nebo přímo ta vláda vlastně nevím, jestli měla nějaký POAP, ale byly různý jakoby fundraisingové iniciativy a dárcům, který tam poslali peníze, respektive krypto, byť anonymně, tak dostali nějaký POAP. Mohli si claimnout nějaký POAP. POAP, doufám, všichni víte, co je. Je to v podstatě takový nějaký jako digitální odznáček, když tomu tak řekneme. Je to vlastně nějaký důkaz toho, že jste opravdu vzali ty svoje prostředky a podpořili s nima něco užitečného. A to je docela velká změna od toho, jak vlastně fungujeme dneska tady na těch, řekněme, sociálních sítích. A tady, že jo, tohle je mimochodem moje kámoška Sára a toho jsou její poslední tři fotky na Facebooku. A jak vidíte, tak tam vyjadřuje svůj názor na spoustu věcí, včetně jako podpora té Ukrajiny. Ale nic z toho neznamená, že Sára doopravdy šla a poslala nějaký peníze někam, kde byly užitečný. S tím, že když darujeme on-chain, nebo když darujeme v kryptu, tak vlastně můžeme mít důkaz o tom, že vlastně jsme nějaký to dobro fakt udělali. A teď mi to zmizlo. Nevím, co se děje, ale vlastně ty společnosti, že jo, takový ty sociální sítě a vlastně ten zbytek internetu, tady pomalu jako absorbuje tu myšlenku toho, že to je věc, se kterou se dá dál nějak pracovat. Takže už dneska máme třeba nějaký jakože token gated věci a vlastně v budoucnu si myslím, že víc a víc bude ta role takový tý jako on-chain vlastně kryptografického důkazu o něčem hrát roli. Uvidíme, jestli se nám to probere. Teďka maličko ztratil nit, ale nevadí. No vlastně chtěl jsem říct, že kolem tadyhle z těch jako záznamů on-chain, jak vznikají tadyhle ty vlastně způsoby, jak to zapojit do jakoby ekonomie a takového toho sociálního života, řekněme online, že toho vzniká docela hodně a třeba jedna z věcí, která pro mě je hodně zajímavá, jo, tady, super, jsou právě tenhle soulbound tokens, nebo někdy se tomu říká jako verifiable credentials, a to je vlastně přesně o tom, že v dnešní době jako si můžete napsat na LinkedIn, že jste třeba studovali na Harvardu, zrovna tak jako, že můžete tvrdit, že jste prostě poslali někam nějaký velký dar. Ale vlastně jsou to věci, které jednak mají docela velkou váhu v některých případech, ale zároveň jsou jako těžko ověřitelné. A tohle všechno právě může vyřešit nebo zlepšit, když máme nějaký tyhle ty on-chain záznamy. No a jak jsem říkal, tak tady už Twitter, že jo, Facebook, všechny tyhle společnosti si to samozřejmě uvědomují a nějak pomaličku začínají implementovat. Samozřejmě takový ten jakoby ultimátní cíl, co do toho dárcovství a blockchainu je, aby využití toho daru bylo jako transparentní, co se s ním vlastně děje, když ty prostředky někam pošlete. To já si myslím, že teda potrvá ještě pár let navíc, než vznikne nějaký takový jako použitelný systém pro to trackování vlastně od toho dárce až na nějaký to jako využití. Ale to je nějak tak, kam by to mělo směřovat, nebo jak si všichni myslejí, že to je ideální způsob. Tady je ale ten klíčový moment vlastně, že 46% dárců, skoro polovina, a to jsou ty, kteří to krypto už jako opravdu darovali na nějaký dobročinný účel, tak měli problém najít vhodnou neziskovku, která by ho přijímala. No a je to vlastně z jednoduchého důvodu, protože pořád tam panuje jako velká míra nějakého nepochopení a nedůvěry k tomu. Jak jsme řešili, že třeba včera tady, tak
ty daňové věci, účetní věci, ty technické kolem toho vlastně jsou někde trochu nejasný a ty neziskovky prostě nemají nějak kapacitu se tím zabývat. No a tady bych se právě dostal k tomu, co se snaží Donut Network. Tak v podstatě ta činnost má takový dva pilíře, nebo takový dvě jako skupiny, které si myslím, že musí jít nějak tak ruku v ruce. První je nějaká osvěta, takže to vlastně na té praktické úrovni jsou to nějaké jako webináře pro to, aby ty neziskovky se třeba uvědomily, že je to nějaký nový způsob vlastně fundraisingu. Zároveň je to nová taková skupina dárců, protože ten průměrný dárce je člověk spíš na konci svého, řekněme, produktivního věku, když to v kryptu prostě 94% lidí jsou millennials nebo Gen Z a ta mentalita je prostě jiná, je potřeba s nima nějak trošku jako jinak pracovat. A, takže to má nějaké tohle vzdělávání, ale zároveň je to něco, jako, o co se snažím tady, vlastně i nám připomenout, že někdy vlastně to darování krypta je jedna z těch smysluplnějších věcí, co s ním můžeme dělat a možná si na to vzpomenout, až příště budeme nakupovat nějaký spekulativní NFTčko nebo kde si cosi. No a druhá věc je vlastně ta infrastruktura, nějaký jako opravdu jednoduchý řešení, kterým vlastně ty neziskovky můžou začít přijímat to krypto. A je to vlastně proto, protože já jsem třeba jako fanoušek, doufám, že už to bylo řečeno, toho on-chain darování a že ideální prostě by bylo, aby každá neziskovka nějak byla schopná si spravovat vlastní peněženku, ale je potřeba se smířit s tím, že ty neziskovky vlastně to krypto nezajímá. A že to není špatně, protože já si myslím, že by se měli soustředit na naplňování nějaký té svojí mise a takový to konání toho dobra, ať už to dobro jako je definovaný čímkoliv, než na to, aby museli řešit nějaký multisig a já nevím co. Takže teďka vlastně se snažíme postavit nějaký co nejlepší řešení, aby samozřejmě jako vyhovovalo obou těm stranám. Takže jak to funguje? Neziskovka, když teda chce přijímat to krypto, tak první věc, co musí udělat, je mít nějakou tu peněženku nebo spravovat někde nějaký účet. Už to je vlastně jako taková španělská vesnice pro spoustu z nich a to je vlastně ta jakoby jednoduchá část, řekněme. Ale potom právě nastanou takový ty legislativní věci, jakože tím, že je to krypto, tak to automaticky se na to vztahuje nějaký zákon o AML. Přichází nová regulace, teďka MiCA, že jo, zároveň s tou identifikací dárců souvisí GDPR, takže tohle jsou věci, které musí vyřešit. Dál je tam nějaká směna, to je spíš taková účetní věc, kdy podle toho, jestli to smění hned, nebo se to chvilku drží, tak to má zase nějaké jako důsledky, nejenom teda účetní, ale taky, že když třeba by někdo daroval nějaký dar a ta neziskovka ho bude držet v kryptu a ono to za týden bude mít poloviční cenu, tak to je prostě nějaký reputační riziko a takovéhle věci. Potom teda, co spousta těch neziskovek si neuvědomuje, je, že oni to krypto můžou přijmout zdarma, jakoby, respektive zdarma, osvobozený od daně, ale je to jako kdyby přijímali zlatou cihličku od někoho. Že jo? To je sice hezký, že někdo chce darovat zlatou cihličku tady na charitu, ale co s ní? Je prostě potřeba jí prodat, aby jako mohli dělat to, co chtějí dělat, jako platit těm lidem, co dělají ty věci. Takže ve chvíli, kdy prodají, tak mají nějaký příjem z prodeje, na který mají de facto jako nulový náklady a je tam daň 19%. No a potom teda konečně, když tohle všechno udělají, tak jim zbydou nějaký ty koruny, které konečně můžou využít na tu svoji jako dobročinnost. Takže vlastně ta myšlenka Donutu je, že tím, že jsme taky neziskovka, tak my vlastně můžeme to krypto přijmout, udělat všechny tyhle ty kroky. Vlastně je lepší to řešit možná na jednom místě, než aby to každá neziskovka musela řešit zvlášť. A pak ty koncový neziskovce prostě přijdou koruny jako z účtu na účet, to tam už není žádný problém, to už není moc řešit. No,
Samozřejmě, já teda nevím, jako na v jaké části toho jako krypto jako světa se pohybujete nejvíc vy. Asi je jasný, že tohle není žádný úplně DeFi decentralizovaný řešení momentálně. A třeba včera jsme měli jako super diskuzi o DAOs a o tom, že a vlastně i to DAO, což je takový jako nejvíc jakoby čirej jako blockchainový koncept co do nějaký organizace lidí nebo tak, že to vlastně není až tak černobílý a někdy je mnohem lepší začít prostě s něčím funkčním, byť to není úplně decentralizovaný a prostě podle takových těch hardcore ideálů toho blockchainu a potom pokračovat tím směrem té decentralizace, což je taková cesta, kterou jsme zvolili my, právě protože V tom vysloveně kryptosvětě možná znáte Gitcoin a jsou vlastně jiný způsoby, takový ty jako Web3 native, řekněme, nebo crypto native, který jsou skvělý, ale jsou tak vzdálený tomu, jak fungují ty neziskovky, konkrétně tady prostě v Česku, často je to jako tuška, papír, telefon v uvozovkách, tak je potřeba prostě něco, s čím oni nebudou mít žádnou práci a postupně je jako dovíst k tomu nějakému využívání těch lepších, jakoby v uvozovkách lepších nebo způsobů. No, takže my tady můžeme vydat daňový doklad, to je detail, ale vlastně do budoucna nebo v blízké budoucnosti chceme třeba i motivovat ty dárce nějakýma těma víc věcma, na které jsou zvyklí z toho kryptosvěta, takže jsou to právě nějaký ty třeba POAPy, NFTčka. A samozřejmě i jim dát možnost třeba to držet v tom kryptu jako skrz nějaký jako jiný iniciativy. Je tady třeba iniciativa taky založit kryptonadaci českou, která je v nějakém procesu a vlastně se o tom bavíme hodně, spolupracujeme, aby vlastně ty neziskovky taky s minimálním nějakým vkladem svojí práce a času mohly využívat takový ty míň exotický, řekněme, způsoby práce s kryptem, jako třeba stakeování a tak. Takže tady mám nějaké jako shrnutí vlastně, jako co Donat dělá na té stránce jako té infrastruktury. Před pár dněma prvního jsme vlastně spustili takovou první, říkejme tomu MVPčko, nebo nějaký jakože první verzi té darovací platformy, kde je teďka jenom hrstka sbírek, ale už teďka vlastně můžete jít podpořit. Nebo se podívat aspoň, kdo tam je, který jsou ty vlastně průkopnický neziskovky. Mimochodem, jako jich překvapivě není až tak málo, že často mluvím s někým, a i když třeba dobrý příklad je Elpida, což je organizace, která dělá různý vzdělávací kurzy pro důchodce, hodně technický, myslím, že Petr Mára dokonce jako pro ně dělal nějaký kurzy. A ve vedení té neziskovky je spousta lidí, kteří jsou nadšený do krypta. Když já jsem prvně volal, tak oni už jako přemýšleli nad tím, jak nějaký ty lidi v důchodci budou jako malovat NFTčka a tak. A bylo to vlastně jako hrozně hezký. Tak jak nás můžete podpořit, tak vlastně ten první na tom webu ještě nic není, protože ještě jsem to úplně jako neošetřil, aby to bylo tip-top. Každopádně tady během toho Prague Blockchain Weeku, že jo, jsme už teda proběhli většina těch možností, jak nás potkat, ale já třeba budu ještě na spoustě akcích, takže můžete přijít jenom na kus řeči. Budeme vlastně teďka soustředit na to, jako jednak to vychytat nějak víc ten proces toho a samozřejmě postupně jako zlepšovat podle možností, co budeme moct. Ale co můžete, já to vlastně mám asi, já to nemám, no nevadí, není nás tady zase tolik. Chtěl jsem vás poprosit o jednu věc, a to je vyplnění dotazníku, akorát, že jsem tady evidentně zapomněl dát odkaz na něj. Takže je tam, mám pro vás taky POAP mimochodem za vyplnění toho dotazníku, takže můžete mě tady najít za chviličku.
A jinak, co můžete udělat, je podívat se určitě na tu platformu, nebo vlastně já mám ten, tu adresu i tady na konci, pardon, kde jsme, jo, tady, takže tady na web se podívat vlastně, co tam je za sbírky, čím je můžete podpořit, jak a samozřejmě na sociálních médiích sledovat nějak tak nějaký posun. Tak já vlastně jsem se nepodíval na čas, takže, ale myslím, že máme asi chviličku, třeba kdyby měl někdo nějakou otázku. Nikdo nic? Jest, ano? Co tam mám? Mám špatný zabezpečení. Dobře, můžeme se na to za chviličku hned podívat. Děkuju. Aha, takže už to máme hacknutý, už to nefunguje. Zabezpečení se stalo. Jo. Dobře. Jo. Aha, dobře, tak jo, tak vydám, furt je to zlepšovat. Tak jestli nemá někdo ještě nějaký další otázky, ano. Když já počtu peníze v kryptu, nejaké dobré dezolace, že si to uplatím na ně. Jo, můžeš, je to tak. Ano, dobře. Tak jo, tak jestli tady nemá už nikdo nic na srdci, nemusí to být otázka, ale klidně nějaká připomínka k tomu, že děláme něco blbě. Včera jsem jich slyšel pár a byly hrozně užitečný, takže jsem s nima. Jestli ne, tak to asi nebudem natahovat a já vám moc děkuji za pozornost.